Města Uherský Ostroh, a to starostku paní Hanu Příleskou, místostarostku Jiřinu Galuškovou a pana místostarostu Ivana Klaudu. Dobrý den. Nebýt města samozřejmě, tak by veškerá energie a plány mnoha lidí, kteří jsou ochotní tu svoji energii vkládat do práce pro Uherský Ostroh nebo přímo pro tento zámek, tak by ta energie byla k ničemu. Ovšem, myslím si, že si nemohou právě stěžovat na podporu města Uherský Ostroh. A jen doplní vlastně, proč jsme se dnes sešli, kromě toho programu. Ono je zcela běžné, že se člověk může podívat do podzámčí, že to se řekne každou chvilku kolem nějakého zámku. Ovšem, my dnes budeme mít tu možnost a v následujících, věřme, letech se podívat opravdu do podzámčí zcela doslovně, přímo pod ten zámek, do toho podzemí. Navíc tam ještě najdeme, kromě očekávaných nějakých chodeb a prostor, i velmi zajímavě zpracované prostory. Tak já se zeptám, paní starostko, jak se podle vás daří naplňovat ty plány, které s tím zámkem máte? A jak vypadá ta realita oproti těm původním třeba plánům, když se vůbec začala celá rekonstrukce zámku a tak, jak se to vyvíjí? Tak, dobré odpoledne. Dostala jsem otázku, jak se vyvíjí plány. Víte sami, že zámek tady stojí od nepaměti. Byly tady chystány velkolepé přestavby, bylo zmiňováno podzemí. Nejdřív se myslelo, že podzemí budeme mít vinárnu, kavárnu, z toho sešlo, protože v podzemí je voda, ta je tam pořád mimochodem. Nicméně myslím si, že by bylo škoda tyto prostory začít neukazovat, a my jsme se rozhodli, že je ukážeme trošku v netradičním pojetí, ale v jakém pojetí vám neprozradím, protože pak by nemělo smysl, abyste tam chodili. A já pořád tvrdím, že Uherský Ostroh je skrytá perla Slovácka. Naši předchůdci, snažili jsme se o to i my, aby tato skrytá perla nebyla skrytá, ale aby se otevřela světu, aby se otevřela i nám místním, aby se otevřela návštěvníkům, a já doufám, že touto akcí nebo jednou touto perličkou se nám toto daří. Předpokládáme, že neustrneme jenom na tomto začátku, že budeme pokračovat a že ta perla nebude jedna a že těch perel bude víc. Děkuji moc. Jak se zmiňovala ten plán s tou vinárnou a ta voda, tak ono by to mohlo i teoreticky dohromady. Slyšel jsem o jednom pánovi, který dokázal vodu proměnit ve víno, ale nevím, jestli se to úplně na to dá spolehnout, tady na tyto služby. Tak zeptám se vás, paní Galušková, na co se třeba nejvíc těšíte, ať už z toho dnešního programu, tedy myslím z toho, co se dneska otevře v zámku, nebo konec konců můžeme se bavit i o příštím týdnu, kdy budou otevřeny další dvě prohlídkové trasy na věž a do toho historického jádra zámku. Máte něco, co opravdu jste třeba už i trošičku nakoukla tam, viděla, tak na co se těšíte? Viděla jsem toho hodně, jak říká paní starostka, tak je to spíš zahalno tajemstvím, aby sem návštěvníci chodili a byli milé překvapení. A já hlavně děkuju tam nahoře, že nám vyšlo tak úžasné počasí, rozumíte, že nám konečně neprší a že prostě si můžeme užívat toto krásné odpoledne, takže doufám, že budou všichni návštěvníci spokojeni. A zveme je, aby navštívili i naše podzemí, i další prostory, které hodláme otevřít. Děkuji moc. Samozřejmě, kromě té energie, o které jsem mluvil, a o vaší podpoře jako takové, tak ono to všechno nebylo možné bez financí. No a samozřejmě je zcela běžné, že ve všech domácnostech pod palcem finance mají muži, že? Takže se zeptám vás, pane místostarosto, jak se daří naplňovat ten rozpočet a rekonstrukci zámku a jaká pak je realita? Vcházíte se zatím do toho rozpočtu naplánovaného? Dobrý den. Ano, vcházíme se do toho, děkujeme zastupitelstvu, členům zastupitelstva, že nám schválili do rozpočtu částku, kterou jsme potřebovali na toto podzemí, a věřím tomu, že se zase najdou peníze v rozpočtu, tak aby jsme mohli pokračovat. Samozřejmě, že peníze jsou potřeba i jinde ve městě, ale budeme se snažit, aby jsme se snažili uspokojit všechny občany a jejich požadavky, tak aby do příštích let se strop zkrásnil. Takže děkuji moc, děkuji vám všem za to, že jste sem přišli, že jsem si s vámi mohl povykládat, a samozřejmě za tu podporu. Takže moc vám děkuji, a tady to vaši trojici za chvíli vystřídá čtveřice autorů toho projektu, který se dnes bude slavnostně otvírat. Takže ještě jednou děkuji.